Kačerov jak hurikán k nám už míří, auta, laser, aeroplán městem hvíří. Příběhy píše z téhleté říše, Beo, teď k vám děti z dálky letí, Beo, přináší sem kouzelnou zem, Beo, Beo přijde, když jsi v nouzi, když tě úzko ze sna vzbouzí, zavolat jen stačí heslo Beo. Zdar, jak si věděl, že si užili moje nový intro. Říkal jsem, že když natočím příběhy kačeři, tak musím si k tomu zaspívat. Doufám, že jsem se moc nestrapnil, snažil jsem se jako pes. Všechny vás tady vítám a dneska se podíváme na první dojmy z této pecky Kačeři příběhy remastered. Doufám, že to bude pecka a kdyby byly nějaký problémy s mikrofonem, tak se omlouvám, protože mám nějaký skurvený nastavení. Vůbec nevím, jestli budu moc v budoucnosti točit, dokud to nespravím. Prostě mi mikrofon snímá zvuk i ze sluchátek, pokud to mám na hlas. Takže musím jít všechno potichu, aby tam slyšet jenom můj hlas. Prostě si byl koupil, vole, nové sluchátka, rozumíš, kámo, diamantové sluchátka, 500 000 euro, pozlatený mikrofon, 200 000 euro, love v piči úplně, a nefunguje to, no. Každopádně, pojďme se na to podívat, já dám teda New Game, dám si jednoduchou hru, ať se u toho netrápíme, podívám se, jak to vypadá. My máme nějakou animačku, nějaké intro. Bum. Raťafáci, ne, vole? Ne, jdou vykrás... Teď to říkám, vole, raťafáci jdou vykrás stričkovi, skrblíkovi, vole, safe. Rychle, limuzinu. Dělej, Jean, limuzinou, rychle k sejfu. Pane McQuacku. Ne, počkej, McQuack byl ten rampa, ne ten co lítal, rampa McQuack. Hele. Beagle Boys, raťafáci. Kurňa, to jsou normálně nostalgické vzpomínky z dětství, tady tohleto. Strýček, skroblík a raťafáci. Jak se jmenovali ti tři svině, ty kluci? Bulík, Hulík, Kulík, nebo tak nějak? Tak a já už hraju, je to, vidíte, je to 2D plošinovka, nebo jako je to 3D, ale je to skákačka. Hop. Pojď, skrblíku, jdeme hledat peníze. Hele, diamant. Skrblíku, sbírej penízky. Hop. Co tady máme? A stričku skrblíku, stričku skrblíku. A to je Kulík. Nebo ne, jak se jmenuje? Raťafáci nám posrali, vole, tu ochranný systém. Bezpečnost. A moje penízky, moje penízky. Penízky, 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 zlaťáčky, zlaťáčky. Takže když vyskočím, tak můžu držet Z-ko. A pak hop sám takhle. Dobrý. A Raťa fakt dostal, vole, na kasu. Raťa fakt, vole, utíká, Beo zachránil Kulíka, Hulíka, Bulíka, nevím, kdo z nich to je. Prostě tady tu kačenu. A jdeme, vole, penízky, musím penízky sehnat. Jdeme, vole, na penízky. Jedem. Hop, hop. Skočím ti na hlavu, vole. A letím nahoru. Raťa fakt minus. Počkej, jak se to dělá. Jebni do toho tou hulkou, vole, stričku z krblíku. Prásk. Diamanty, diamanty. Hop, hop. A jedeme nahoru. Hop. Mám všechno. Nice. Raťafák. Počkej. Jeb ho tam. Jeb ho tam. Na to bacha. Walk up to an item and hold forward and press Z to perform a cane swing. Jeb.
Aha. Se musí jebnout tady k tomu. Teďka můžeme vyskočit. Raťafák! Já jim dám všem, kámo, ty raťafáci vůbec se nechytají, rozumíš? Nemáš na to, keď tu nebýváš, raťafák, ukaž. Co to je za zmrda? Jo, tady ten tlustý, ten, co vždycky žral. To si pamatuju. OK. Jep. Nazdar. Nalákal jsem ho na... To je kurva, no maj nalákáte kurvu k sobě tam na filma. Pak jsem jí dal na kasu. Tak jsem ho nalákal na sandwich, vole, a dostal po piči. Jseš v pohodě? Kačere. A furt jenom zachraňuju děcka, ale furt jsem se nedostal. Mi money, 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 penízky, zlatňáčky. Jep. Výborně, a bacha, bacha. Tady to vypadá dost nebezpečně. Hop. Zdar. Krásně bylo, pořešil, raťafáci všichni vyjebaní. Mojí holkou stařeckou. Kde jsou moje penízky? Pojď. Práskni do tyho. Jep. Diamanty, diamanty, diamanty. Sbírám, sbírám. Já to jsem dosral. To jsem dosral, tam už se nedostanem. Nevadí, ale skočíme na raťafáka. Jak se tam dá dostat? Jep. Nevadí, některé ty věci jsou opravdu zapeklity. Bacha. Hop. Jo, tak, tak. Zvládl jsem to. To je velký raťafák, ty vole. Stryček skludí vás zachrání. Au! Dobře, tak. Dobrý, tak jsem retard. Jau, počkej. Mám to. Práskule na hlavu jednu, mazej raťafáku. Wuhu, stričku z kroblíku, wuhu. Pecka. Co je to na raťafák? Čau. Pozdravuj, vole. Počkej, Bel to tady rozbije. Penízky! Penízky! Pro penízky já se vždycky vrátím. Pro penízky anebo pro chlast. Tak počkej, jeb to tam, vole. Pohodička. Jsem tam, loading, nejspíš další mise. Podívám se ještě, jak vypadá druhá mise. A animačka. Jedete, vole, to jsou moje obrazy! Jakže ne tentokrát, vole? Jo, pozor, armádní helma. Ty se chceš být? Tak pojď, vole, ti dám. Poslu ti jednu na solára. Já mu skáču na hlavě a nic? Jau. Já už jen co mám dělat. Nazdar. Dělej. Tak, jep. Jau. Šup. A dostaneš. Tak pojď. Jep. Teď ti skočím na hlavu.
Pojď doprostřed. Prásk! Čau. Dostal si na hlavu, vole, i když máš, vole, tu helmu, tak dostal. Safety padl na hlavu, dostal z, vole, od skrblíka. A pozor, tam bude nějaká mapa, nebo nějaký skrytý psaníčko. Už k vám děti z dálky letí Beho. Pozor, vole, striček Skrblík má v kanceláři o takhle nasa věci. To jsem si mohl myslet, co jsem mohl čekat. No jo, bankovní účty, vole. Co to je, stričku Skrblíku? Je to mapa k pokladu! Parádička. Půjdem hledat poklad, jak za mladá. A to jako vidí, kde, vole, že je v Amazonii a v amazonském pralese a v Transylvánii, že jsou nějaký poklady a na té mapě vidím jenom čísla. Co jako GPS, souřadnice nebo co? Kluci asi trošičku, vytáhni, vole, příručku mladého skauta. To si pamatuju. Příručku mladého sviště, nebo jak to bylo. Příručka mladého sviště, teďka měli takový ty čepice. S tou Fredkou, s tím ocasem Fredky, vole, vzadu, to bylo naprosto neskutečný. To bych si taky koupil jako malej. Velítal bych s tím do školky, vole, na trola. Nice. A teď si můžeme vybrat level. Na měsíc, Himaláje, africký doly, Transylvánie nebo Amazon. No tady to každopádně ukončím to video. A kdybyste chtěli moc druhou část Kačeřík příběhu, tak si řekněte, natočím jeden tady z těch levelů. Zatím čau.